Čus, čumíte na televizi Punk s Fialkama. Hej, Fialky jsou pražská kapela, každý to asi zná. Podobná jako asi SPS, akorát SPS zpívají o tom, že svět je na píču a Fialky zpívají o tom, že svět je skvělý. Co je zajímavé na Fialkách? Takhle to shrnuli ve studiu, kde jsme nahrávali společně. Co je na Fialkách zajímavé, je hodně věcí, ale třeba by mě zajímalo, jako vy máte jako vaše komba, prostě teďka všichni mají Marshally obrovské a tak, a kečupové kombo a tak. Smál se vám někdy někdo za vaši aparát? Neustále se někdo směje, že má instantní aparát. Vždycky paráda. A pak se všichni koukají, že to hra si hraje. Tak my jsme jakoby neobměňovali aparaturu vlastně celou tu dobu, co ta kapela vlastně fungovala. Teďka teda já už mám něco jako novýho, protože tam to se úplně rozpadlo. Ale třeba jsme hráli v Německu a tam to přelepovali. Přelepovali vám to, jako. No, přelepovali Beringer. A tam normálně přesně, že tuhle takovýhle sračky nebudou zvučit normálně, takže říká, my nic jiného nemáme, ale no dobře, tak za aspoň samolepku, ale taky to přelepil, říká, tak tohle to ne. Ty vole, nevím čoči, no. No koment. No a tak jak to, že Kečupovi se rozpadla už ta jeho aparatura? Máte to furt, teď jsem viděl, že máte lepší komba. No, víš proč, protože on to vždycky nechá nezakrytý, nějak si to nechrání, vždycky to poleje, nebo to někde nechá na zemi, nebo mu to někdo někam odnese, bouchá s tím, ale to je jasný. Proto se to já mám jako velký problémy s tím, že vlastně často na koncertech něco nechávám. Jo? Tím zdravím všechny lidi, co mi posílají moje věci z koncertů, protože to je skoro jako co týden mě chodí balíček s mojí džínovou bundou, nějakým tričkem a podobně. No a teď se mi stala úplně, právě jak jste jí zmínil SPS, tak jsme hráli na 30 let SPS a já tam ztratil tu bednu. A teď jsme ji hledali na pódiu a hledali jsme ji všude a prostě byl chaos. Tak mi někdo ukradl, vole, jedeme bez ní, seru na to. A pak jsme zjistili, že jak jsem scházel z pódia, tak jsem měl jenom 2 ruce, takže do jedné jsem si dal kytaru a do druhé jsem si dal pivo a tu bednu jsem položil pod pódium, lidi strčili pod pódium a já už jsem se pro ní nevrátil, takže pak ti se našla pod pódiem, takže mělo to happy end, ale už jsem ztratil i bednu. No. Dokonce, takže no aparát, psycho, no, jako je to dobré, hrajte na to, mi se to líbí, jako Sound 77, dobrá značka. A vždycky je důležité se držet to, aby to mělo takový ten pichlavý zvuk, jako má Steve Jones, ta kytara. A hrajete všude možně? Kolik hrajete? 70 koncertů za rok? Jste dali někdy? Už jste to dali někdy? 70? Asi 60 hrajeme. 65 max. Protože tak samozřejmě tak těch 60. Tam od 70 není úplně daleko. No, jako 60. My to nějak nedřem, jako to jaro jedeme s Ečkama a potom na podzim, co prostě padne, teď třeba jsme byli s Houbou loni nebo něco takového. Hele a Ečka, Houba, kapely nějaký, s kterýma hráváte, prostě často, které byste řekli, co máte rádi? Československá scéna i světová? No tak my máme rádi, hlavně teda jakoby z těch českých, tak samozřejmě ty Ečka, s kterýma jezdíme každý rok tu turné, samozřejmě ty ostatní jako SPS, teď jsme byli, že teď jsme jim hráli na tom Nextu, ale na těch 30 letech, teď posloucháme to jejich nový album, je to fakt teda pecka, takže dobrý. Nevím, já třeba osobně mám hodně rád třeba Degradaci. No, to fakt je jedna jakoby z mých hodně oblíbených kapel. I teď, jakoby po změně sestavy? Jo, i teď. Jako sice to není tak jako intenzivní jak dřív jsem to měl jakoby hodně naposlouchaný, hodně jsem to sledoval. A nevím, třeba Muerťáky taky hodně podporujeme, máme rádi, byť už teda už moc jako nehrajou, ale... Tak my se jako zaprvé vůbec nestydíme, nebo a vlastně záměrně tam patříme do takového toho českého punku. Zpíváme česky, prostě hrajeme muziku pro lidi, aby byla sranda. Máme tam samozřejmě nějaký názor, už to není jenom jako nějaká pivní věc, ale spíš jako nějaký zdravý rozum používají a tak, udělej si svůj názor na věci. A patříme do té party toho těch Nešfaleš, Starý pušky, já nevím, Protisměru, právě Muerty a tak, s nimi jezdíme vánoční koncerty, no a pak se rádi taky svezeme s dětkama, na který jsme chodili a to je právě jsou třeba ty Ečka, SPS, já nevím, byli jsme i z totální nasazení, jsme něco jeli, samozřejmě Houba, to je taky víceméně naši vrstevníci. Houba je taky generace 2000, ne? No to už to je starší generace. Já myslím, že bych je tím možná urazil, kdybych jako je nazýval generací 2000, což rád používám tenhle termín, protože oni se založili 95, ale to jim bylo asi 16, to je podle mě ještě normálně, když si vyvneš péro, tak ti ani necíká. To kolikrát ty ve 40. Hej, Strida ti to vysvětlí, 15, jo? Jak to funguje. Krutý, no. A jaký jsou kapely z generace 2000? No tak teď jsme písme vyjmenovali, to jsou říkal, no. Ale je víc, hej kámo, určitě. Demář, to byly taky samozřejmě, kapely, samozřejmě, no, tak
v té době. Třeba například jako můj jmenovec a věřím, že dneska kamarád Ketchup z Hradce, tak to je přesně ta generace, někde jsme se prostě tak dlouho, jsme všichni chodili na punk a prostě jsme se potkávali, jsme zjistili, že se i my rozumíme, i když za začátku jsme měli naprosto rozdílný jakoby názor, ale ty podpáry a tak dál. Takže samozřejmě, kdybychom se před 15 lety někde z Demarč potkali, tak to bychom na sebe asi dlouze koukali a dneska s Čezim si dám pivo a s klukama prostě, jo. Takže já si myslím, že ona to jakoby smažou ty roky určitý jako nějaký patos a máš nadhled a už jako neřešíš tyhle Já dřív byly dobrý ty starý Climax, ty se mi hodně líbily. Jo, s Broumisem, no. S Broumisem, no. To je super, no. To jsme sledovali, dokonce jsme s ním pár věcí jako jeli. Jo, my jsme s ním měli vlastně nějaký koncerty. Mně se jako líbí vlastně Hradská Palma, který jsou jako nám hlavně jakoby od nás taky jiný. To je takový protipol, no. Právě proto jsme to i zkoušeli takhle. A ze zahraničí nějaká generace 2000? Radio Dead Ones? S těma jste taky hrávali, to by byla taky taková jako myslím tady tohle. Radio Dead Ones jsme hráli. To je taky časové zařazení. Two and District, prostě všechny Frontkick. To je ta berlínská scéna, ta nám je blízká, protože to je takový městský, jako městská kultura, kterou jakoby věřím, že i tady tak nějak v Praze jakoby taky reprezentujeme, no. No a Ketchupe, ty jsi autor, ty vole, všeho? Nebo vím, že teďka je napsané na nové desce, že se jakoby Radek Nešvaleš podílel na textech? No na téhletý pohovce jsme tu desku složili. Ale nikdo z Fialek nenapsal, ty jsi nenapsal nikdy žádný no, text? maximálně připomínky nějaký. Jednou napsal text písničky Rakovina, a já jsem mu řekl, že to je smutný, jak jsme to vyhodili. Já jsem to zkoušel jednou, kdysi dávno, když jsem začínal ve Fialkách. A Ketchup mi řekl, že to je moc blbý, takže ne. Protože on je takový hrdopišnej jako autor a on si do toho se nechá povídat. A co to bylo? To byl cover verze na I Can Get No, nějaký to, já chci se vsteknout, nebo chci na hovno. Co kecáš? Chci se vsteknout, je super, ty vole. Ne, tak na tu poslední desku, takhle, já už jsem byl nějaký vyhořelej, tak jsem si říkal, že prostě chci ty texty jakoby svoje nápory někomu přečíst. A ten Radek má supervizi a prostě pro mě... Já jsem teda byl jako jednou účasten tohoto vytváření nebo této spolupráce a je dobrý, jako, že jim to prostě jakoby funguje mezi sebou. On řekne jedno slovo a Radek řekne to druhý, no, takže... Prostě jo, jako naházíme si... ale no, to souznění tam jako funguje dobře, takže ono jim to šlo jako fakt prostě od ruky, to žáhli vždycky 2-3 flašky a bylo to hotový, no. No, my jsme v podstatě si sedli, já měl refrén a měl jsem jakoby téma té skladby a protože jsme si prostě dávali varianty, jako by ty sloky mohly se ubírat, no. A je to o životě? Co písnička Anděl, Sprostý anděl s dětskou tváří, to je ze života song? Sprostý anděl, to je z jedničky, z průseru. O nějaká sprostá... Nebo nevím, ne, prostě. Dobrá holka možná, naopak. Pardon. To, děvka to nebyla určitě, já ji zdravím. Je to reálná postava a jako většin 90% všech skladeb jsou reální postavy, anebo to je nějaký příběh, který jsem trošku jako dokreslil, aby v té písni měl pointu, ale jinak je to prostě na reálném základu, často jsou to třeba Tomovy příběhy z Počernic, kde teda to je pro mě nedozírný ghetto, kde se dějou různé věci v těch non-stopech, který Tomáš tady nastěvuje. Ale jinak Sprostý anděl bylo z Kralup nad Vltavou a stalo se to prostě, byla to holka, do který by si nikdy neřekl, že bude takhle vulgární a prostě absolutně takový děťátko. Nebyla. Byla z Kralup. Coca-Cola. Byla z Kralup. Jo, my nesmíme říkat ty názvy. Ne, to je jedno, prostě úplně mě dostalo, jak se projevila. Dokonce mi někdo pak říkal, že si mě neinspirovali Sham 69, Angel Dirty Faces. Vůbec v té době jsem ani Sham 69 tolik jako neposlouchal, pak jsem se teda stal skalním fanouškem. A úplně jsem... A feedback na tu Blacky, tyhle. Jako jak to lidi berou? Jak berou lidi takové jakoby písničky se sexuální tematikou? Nebo punk sex s pivou? Prostě. Ono tohle to spíš byla co lidi taková na to... jakoby holčičí, že jo, písnička taková, jako to nebyla moc prostě punkáčská, že jo, zrovna ten Anděl to byla spíš taková jako dětská. Tak nebo... Anděl je spíš o seznámení, to je prostě o nějaký situaci reální, kde prostě jí vyplynulo, že prostě jak mě jako dostalo to, když holka prostě mluví prostě, do který by si to neřekl absolutně, že je jak řidič kamionu. Punk sex pivo, to je vlastně jako, takhle, ještě jako řeknu na pravou míru, já plánuju teďka takovou knížku, kde právě popíšu všechny písničky, jak vznikly, takže ono to je jako by docela dobrá otázka, děkuju ti za to. No, takový spíš sešítek, no. Nebudu to prostě. Zatím to je, nechci to úplně předjímat. Zatím je to tajný. Jo, zatím je to tajný, přesně tak. Ale, nikdo to neví. Ale každopádně, punk sex pivo a tyhle věci, no.
prostě to jsou situace, které se ti prostě stanou na koncertech, jako to jsou prostě vychází to z nějakého. No ne, ale mě zajímá, jak na to lidi reagovali. Když jste to vydali třeba tu písničku, jaký šel feedback prostě na písničku Punk Sex Pivo? No, byla Punk Sex Pivo dobrý, tak to je jako, takhle, Punk Sex Pivo byl vlastně jako nejhranější song na Benzonu, tuším, že rok. Jsme byli v první 5 nebo něco taky a furt se to tam jako non-stop drželo. Co se týče Anděla, tak tam si myslím, že to nebylo jako nějaký, to prostě jsme vydali, natočili jsme k tomu videoklip. A nějak to vyšumělo, jako nebylo to nic jako... Punk Sex Pivo jsem napsal na kapotě nějakýho favorita, smělo to tenkrát, ne? Jo, Asi my jsme měli... To si psal v Kamiku, že? Jo, My jsme měli... a Zalesa Festu tenkrát. My jsme měli 3 písničky a chtěli jsme doplnit 4. Měli Dva jsme paráky, ale já nevím United. paráka. Taky to není pro tebe, ale jeden, druhý, čau, jdeme. A byla písnička. No, prostě, jo, to psal živo. Ne, jako by byly 3 písničky, Vítězství je paradox, kde popisoval nějaký můj vztah v práci, kde prostě se všichni ženou za nějakým úspěchem nesmyslným, ve finále jim to nic nedává, nemají žádný reálný život. Potom tam byla Punk 77, který vlastně popisoval naší lásku k té první vlně a definoval nějak ten styl těch fialek. A pak tam byla písnička United, která vlastně paradoxně je o tom, že ve scéně jsou lidi, kteří se za tím United skrývají a prostě tu myšlenku vlastně dehonestují a kazej. No a když jsme měli ty 3 skladby, tak jsme si chtěli udělat 4., aby bylo jako, dejme tomu EP, aby 3 skladby nám přišlo málo. No a já jsem si za 3 minuty napsal Punk Sex Pivo. To prostě, to bylo o tom, že máš slogan Punk's not dead, akorát, že to už mělo moc kapel, tak Punk Sex Pivo. Samozřejmě tohle měla třeba i Zóna, že jo, na nějaký skladbě, ale ta jejich skladba nebyla nějak výrazná, ani nehráli a prostě mi ten slogan líbil. No a prostě samozřejmě to je přesně ono. 3 nejlepší věci na světě, punk, sex a pivo a prostě 2 lidi, co se seznámí na koncertech. Měli jsme na to skvělý reakce, jako ve finále psali lidi, hele, to se mi stalo, to jsem zažil, já jsem se seznámil takhle s holkou. Bylo to nejkrásnější období kapely, prostě, kdy na nás chodili 3 lidi, pak jsme hodili Punk Sex Pivo na YouTube nebo ne, ani YouTube nebyl, ani na Benzone a najednou plný jako 300 lidí třeba přišlo na koncert, úplně neskutečný. Poprvé jsme to, myslím, hráli tenhle nový program s Punk Sex Pivem, jsme hráli v Jablonci ve Skleněnce, tam jsme se seznámili se všema lidma. S Bartem jsme se tam seznámili. S Bartem z Protisměru, který tam s náma hráli a hlavně jsme se tam seznámili s celou jabloneckou scénou, s Dírou, Láďou, Jirkou, prostě Jirgen a prostě se všema rebelama z Jablonce a ze Špagetou a nevím co, takže vlastně paradoxně, nejméně punková skladba vlastně se nás seznámila jako s lidmi, prostě, s kterými jsme do teďka kamarádi a s kterými rádi posloucháme punk rock. To bude trvat 10 minut, viď? A to je všechny zdravíme tímhle. Lidi, to bylo všechno, puste si videoklip Fialek a čus, vole, subscribeujte. Čau. Cheap Holiday pro všechny mizery!